Ahoj, já jsem Vojta Růžička a budu vám dneska povídat o Gatsby.js, což je static site generátor. Minule tady měl Láďa Prskavec přednášku o Jamstacku, takže mě se to zalíbilo, začal jsem se to sám zkoušet a tohle je jeden vlastně z těch generátorů. Kolik vás tady jste minule byli, nebo kolik znáte static site generátory? Jo, takže skoro asi všichni. Takže když to vezmu jenom hodně ve zkratce, tak je to tak, že místo, abych měl nějaký content management systém, který mi dynamicky generuje ty stránky, tak prostě to vygeneruji jenom jednou staticky. Jsou to normální HTML soubory CSS a nemám tam vlastně žádný server, který mi to dynamicky servíruje. Takže je to rychlejší, jednodušší, bezpečnější. Líp se s tím pracuje. A těch static site generátorů je celá řada, tam je celá stránka, která je všechny sdružuje a jich tam nepřeberné množství. A jeden, který mi přišel zajímavý oproti těm tradičním, tak je právě Gatsby.js. A oproti těm klasickým generátorům se liší hlavně tím, že on dokáže pracovat s velkou řadou zdrojových formátů pro vstup dat. Je hodně zaměřený na performanci a používá takový moderní, zajímavý technologický stack. Takže teď půjdeme víc do detailu. A vlastně první část jsou ty datové zdroje. Když já builduju ty statické stránky, tak od někud potřebuji vlastně získat data, které já nahraju do těch svých šablon. A klasicky ty generátory většinou podporují třeba Markdown nebo jeden takovýhle formát. A Gatsby jich podporuje asi 50. Vlastně má celou řadu pluginů, kde já si můžu připojit nejenom ke statickým souborům, jako třeba ten Markdown nebo JSON, ale můžu se třeba připojit k WordPressu a tahat ty data z WordPressu, nebo Medium, Drupal, různý CMSka, a nebo můžu normálně z restovýho APIčka vlastně ty data brát nebo z relační databáze. A co je pak právě zajímavé, že když je tam celá řada takovýchhle datových zdrojů, tak Gatsby vlastně umožňuje dotazovat se nad nima jako jednotným uniformním způsobem pomocí GraphQL. Znáte GraphQL? Tak je to vlastně takový dotazovací jazyk, kde já sám si můžu vlastně konstruovat ty dotazy vlastně na klientovi. Já ještě se k tomu dostanu trochu a z toho vlastně ve výsledku vypadne HTML, CSS a co je ještě zajímavé, že to je vlastně reaktí aplikace, což jde taky trochu na první pohled proti tomu jakoby Jamstacku, proti těm statickým stránkám, tak to se taky ještě podíváme. Tak. Teď se mi to nekliká. Jo. Takže jenom to je právě docela zajímavý ten GraphQL, kdy třeba v porovnání s klasickým restovým APIčkem, tak já mám nějaký endpoint, který mi vždycky vrátí stejných 20 fieldů a když potřebuji dát nějakou změnu nebo se mi změní use case, tak musím vlastně změnit ten server nebo tady v tomhle případě ten datový zdroj. Ale GraphQL vlastně ten sám klient si může definovat, jaký data chce získat od toho serveru. To znamená, že já řeknu místo těch 20 fieldů, jich chci třeba těch 10 a ty fieldy, které mi to vrátí, tak chci ještě vrátit podle nějakého pořadí, který si definuju a vyfiltruju jenom třeba položky, které jsou starší než jeden měsíc a ještě třeba nějak to můžu dál formátovat. Takže já takhle vlastně, když já jako klient pokládám ten dotaz, tak si můžu strašně hezky specifikovat, co vlastně chci dostat. A vlastně Gatsby má takhle hezky oddělený ty datové zdroje a to, jak získává právě ty data z nich pomocí tohohle dotazovacího jazyku. Takže je to hezky takový od sebe odstíněný a dá se s tím pěkně pracovat. A co je takový trochu zvláštní, jak jsem říkal, tak Gatsby je single page nebo reaktí aplikace, což je vlastně single page aplikace, takže oproti statickému HTML a CSS je to vlastně pomalejší, než já si stáhnu všechny ty knihovny a než jako zinicializuju tu aplikaci, všechny ty komponenty, poskládám si to. Takže vlastně by to mělo být jakoby horší než standardní jako generátory jako třeba Jekyll. Ano, ono to funguje tak, že vlastně mám server-side rendering těch stránek, kde vlastně ten HTML output, který by si klient poskládal, tak já si předpřipravím na serveru, takže klient dostane jenom vlastně zase statický HTML CSS a
Jsou tam ještě nějaký vlastně inlinovaný třeba kritický zdroje, kritický CSS, aby to bylo rovnou, aby si to browser nemusel vyžádat a neblokovalo to vlastně rendering, takže by to mělo být ještě takový rychlejší. A dokonce vlastně pak se tam ty kritické zdroje ze serveru dostávají HTTP2 pushem, což je vlastně zase rychlejší, než když browser se dotazuje. A teď, když já mám vlastně ty statické server-side renderované stránky, takhle na pozadí se mi začne automaticky inicializovat reaktivní aplikace. To znamená, že já pak vlastně všechny ty navigace v rámci té své aplikace, jakmile se mi to načte, tak už trvají okamžitě, protože už jakoby nechodím na server, ale už vlastně začínám všechno dělat na klientovi. Takže pak jakákoliv další práce s tou aplikací je ještě mnohem rychlejší než u tradiční aplikace. A ještě vlastně automaticky se začínají na pozadí načítat všechny jakoby nalinkované resursy, na které já třeba odkazuju. A co je ještě docela zajímavé, tak že vlastně Gatsby dokáže generovat Progressive Web Applications. Znáte to? Je to vlastně taková specifikace, která má řadu bodů, ale co je třeba zajímavé, že ty aplikace dokážou pracovat s velmi omezenou konektivitou. To znamená, když je třeba špatný a pomalý připojení, nebo občas vypadává, tak ta aplikace se s tím dokáže vypořádat, nebo dokáže pracovat dokonce offline. A chová se to třeba na mobilních zařízeních hodně jako aplikace, to znamená, můžu si vytvořit zástupce na ploše, ten spustím, ten funguje offline. Takže tohle je taky docela zajímavý, což normální statický generátory tradičně nedělají. A pak je tam celá řada vlastně optimalizace obrázků, která je zase zajímavá a která hodně ovlivňuje ten výkon. To znamená, nevím, jestli třeba znáte tenhle ten konstrukt. Je to tak, že vlastně vy dokážete prohlížeči místo jednoho obrázku dát celou sadu obrázků a on si vlastně v závislosti na tom klientu, který to zrovna čte, tu stránku, tak si vyžádá nejvhodnější obrázek. To znamená, když jsem třeba na mobilu, tak si vyžádá nějaký maličký obrázek a ušetřím spoustu přenesených dat. A když jsem na nějakým třeba 4K displeji, tak si vyžádám ten největší, co to jde. A to všechno řeší vlastně nativně browser. A co Gatsby dělá, že on automaticky vám vygeneruje celou sadu těch obrázků a automaticky vlastně ty obrázky nahradí takovýmhle výběrem, kde ten browser si to pak všechno vybírá. Tak to mi přijde hodně zajímavý. A on ještě vlastně ty obrázky, které vy mu dáte zdrojově, jako třeba PNG a JPG, tak on sám převádí vlastně do formátu, který se jmenuje WebP. A to by mělo být vlastně asi o čtvrtinu až třetinu menší než standardní JPG a PNG. Takže to podporuje vlastně jak bezstrátovou, tak ztrátovou kompresi. A co je ještě docela zajímavé, tak vlastně já pomocí toho GraphQL se můžu ptát na ty obrázky a dělat s nimi nějaké manipulace. To znamená, já můžu vykonstruovat na ty obrázky, které používám, dotazy třeba ořízni mi to, změň mi velikost, orotuj to, převeď na grayscale a nějaký konverze a tak dále. Takže to já všechno můžu dělat zase přes ten GraphQL. Pracuji takhle s těma obrázkama jako s těma vstupníma datama zase. Akorát je můžu měnit. A pak ještě klasicky mi vlastně, jestli znáte třeba na médium, jak se vždycky nahrajou nejdřív takový ty rozmazané obrázky a pak vlastně se nahrazují až za běhu, tak ten uživatel má pak vlastně předem takový lepší pocit, že už vidí nějaký konkrétní content a hlavně, že ten layout pak neposkakuje sem a tam a už vidí třeba i co zhruba na tom obrázku bude. A v tomhle mi přijde třeba docela zajímavý, že oproti tomu tradičnímu jenom rozmazanému obrázku, tak Gatsby třeba dokáže vygenerovat, to je vidět dole, vlastně SVGčko, který je stále hodně maličký a je to vlastně jednobarevný SVGčko, ale já už z toho vlastně poznám, co je na tom cílovém obrázku. Takže když už jako jdu tím contentem, tak ještě než to je načtený, tak už vlastně vím vpravo ten obrázek, co to vlastně asi bude. Tak a to je za mě všechno, jestli máte nějaké dotazy ke Gatsbymu, tak rád zodpovím.